Tak, máme tady teď jeden festival, na který vás chceme pozvat, a to je festival, na který se těším hrozně moc. A doufám, že mě nechytne nějaký překvapení, že bych tam chtěla jet, jo. Mm. A je to festival, který se jmenuje Aerodrom Festival. Mě se to vždycky blbě čte. Je to v Panenském Týnci. Já už jsem tam byl. Je to takový jako, myslím, jestli to je na tom letišťátku, teď se na teplé nepletu, ano, je to tam. A to je superový prostor, ty letiště jsou mají jako velice dobrý zázemí, ale když to řeknu, ta karta, ten line-up těch umělců, který se na této akci za 3 dny konání téhle akce objeví, je jako neuvěřitelný. Jako vidět pro mě třeba, jo, všichni řeší jako Lana Del Rey, to je jasný. Jako je to úžasný, protože to bude vlastně poprvé, co tady ta zpěvačka bude na takhle velkým českým koncertu. Samozřejmě rockovější lidi víc řeší Nine Inch Nails. To vím, že spousta mých kamarádů jako rockerů se na to hrozně těší. No, ale pro mě to je vždycky, jak napsali takovou Nine Flugzeugballon, ne? To nejsou oni. Ale já se moc těším na Wiz Khalifu. Wiz Khalifa je pro mě jako top úplně a Macklemore samozřejmě. Hele, o této kartě soudí jako jenom, když si představíte, že tady tím malinkatým písmem je napsané Offenbach, ano. Tak si řeknete, jako jo, v třetí brázdě je Offenbach, tak to už asi něco znamená. Každopádně, termín, hrozně důležitá věc, 28. až 30. června. Takže úplně na start prázdnin, se dá říct? Přesně tak. A kdybyste měli tak trošku jako zájem o lístky, tak určitě se mrkněte na Facebooku Očka, kde budete mít možnost soutěžit. Jo? No a taky mrkněte na aerodrom.cz. Já teda pojedu, co ty, Koťáku? Já mám 28. velkou akci. Ježíš, máš říct, že jo? Pojedu. Samozřejmě tam bude i Očko Truck, takže jestli tam potkáte nějakého z našich kolegů, bude se vás chtít na něco tam zeptat na mikrofon, tak se vůbec nebojte, protože můžete být jako v nějaký reportáži, kterou určitě Očko bude vysílat. Možná někoho z vás napadne, že by mohla být lehká nevýhoda, že Panenský Týnec, když to třeba budu směřovat na Prahu, ale kolem Prahy se netočí celý svět, pochopitelně, tak je doprava. Ale i tohle je vlastně na té akci vyřešení a ta doprava je tam zdarma. Zní to neuvěřitelně, ale je to tak. Více info na aerodrom.cz. Aerodrom Festival 28 až 30 červen. My se moc těšíme, bude tam i Očko a za chvíli jsme zpátky v Mixer Show.